Jsme teď v roce 1921. Hašek má na kontě asi 1200 napsaných povídek, píše ale i čerty nebo humoresky. Krátké útvary mu vycházejí zejména v časopisech a novinách. Některá díla sice vydal i knižně, například Můj obchod se psy a jiné povídky, většinou ale šlo spíš o sbírky příběhů než o ucelené dílo. Po návratu z války se ale Hašek rozhodne napsat román. Hlavní postavu pojmenuje Švejk, což je jméno, které použil už dříve v jedné ze svých povídek z roku 1912. Jak už víme, Švejk vzniká z velké části v Lipnici nad Sázavou, kam Hašek odjel spolu s malířem Panuškou. V té době na tom není zdravotně příliš dobře a začíná být nebezpečně obézní, takže když za ním přijede i Šura, Hašek pro ně kupuje schátralý domek pod hradem a nechá ji o sebe pečovat. On sám píše a později už jen diktuje nové kapitoly o vojáku Švejkovi, který je dodnes mnohými vnímaný jako zosobnění české národní povahy.